Uvěřitelnou věc, malovat hlavu, přestože se nemůže jinak vůbec hejbat. Co ty životní cíle, jaký jsou cíle? Dál malovat, dělat tím lidem radost a mít to jako své zaměstnání. Chtěl bych mít vždy dobré přátelé a najít si dívku, se kterou bychom se měli rádi a mohli spolu komunikovat. Tohle je 25-letý Tomáš Rybička. Od narození má ochrnuté celé tělo. Nemůže mluvit, s okolím se dorozumívá jen mrkáním a pohyby očí. Ve výjimečných případech také pomocí tohoto komunikátoru. I přes svůj těžký stupeň postižení velmi rád maluje. Ale protože na rozdíl od jiných handicapovaných umělců nemůže malovat nohama ani ústy, naučil se tvořit způsobem nevídaným a unikátním. Tenhle příběh je o mladém muži, který maluje hlavou. Takže to jdeme malovat? Jo, tak jo. Obloha už nám zaschla. Už to otočíme a budeme dělat ten les. Spodní část. Vyber si barvičky, které chceš dát na tu spodní část, jo? Tak jakou? Tuhle? Tomáš žije už od svých 5 let v domově sociální péče pod hradem Žampach. Já pro něho v pátek jezdíme sem k babičce. Mají svůj režim nějaký sobotní naplánovaný a v sobotu si ho odpoledne vezmu po obědě nebo někdy před obědem a do neděle je zase u mě a v neděli večer se vrací, na večer se vrací k babičce a v pondělí ráno jezdí zase do školy s tátou. Tomáš je postižený od narození. Jeho matka měla sice těhotenství bezproblémové. Komplikace nastaly až při cestě na svět. Jen malá chvíle tehdy zapříčinila to, že se život jedné rodiny obrátil vzhůru nohama. On měl tu pupeční šňůru, měl uvázanou kolem krku a zatáhla se. Říkali nějak do pravýho úhlu, já přesně tomu nevím, co to znamená. A to se zatáhlo a on přestal dýchat. Zaplať pámu za tyhle lidi, kteří kolem Tomáše jsou. Takhle on maloval, než začal malovat, třeba podle předlohy. Tomáš jezdil do své plnoletosti každý rok na rehabilitační pobyty do léčebny Košumberk a právě tam mu vyrobili na míru hlavový držák. Primárně proto, aby mohl ukazovat třeba na věci kolem sebe. Postupem času se pak ale v rámci experimentů a Tomášova rozvoje začaly během školní výuky na konci takzvaného tykadélka objevovat připevněné tušky nebo štětce. No, zkoušeli všechno možné, prostě do toho štětec, vidličku a zkoušeli jsme různá razítka. No a s tím štětcem vlastně pracoval nejlépe, nejvíc co to bavilo. Tak začneme od té zelené úplně. Jo, tady od té tmavé zelené. A ty si uděláš tam to křoví takhle. Jo. Tak a můžeš nahoru si teď svět. Je to jako stromek. Tomáš se malování věnuje se svou učitelkou intenzivně už více než 6 let. Jeho obrazy byly nejdřív abstraktní, ale teď už tvoří podle předlohy. Maluje maximálně 2 hodiny denně a než je dílo hotové, trvá to třeba i měsíc. Někdy se stane, že Tomáš opravdu prostě nemá náladu na to malování a to už vidím, že prostě se jako je hodně rychle rozjede s tím štětcem a to už potom většinou to přerušíme, necháme to zaschnout, to, co jsme vytvořili, a pokračujeme další den. A nebo opravdu, když máme dlouho nějaký obrázek a už prostě vidět, že už by to chtěl mít dodělaný, tak to necháme třeba i týden odležet a počkáme, až zase bude mít chuť. Tenhle byl teda těžkej, ano. Nebyl. Tak ukážeme jiný. Zkusím schválně, o kterém si já myslím, jestli byl těžkej namalovat. Jo. Tak kde pak ho máme? Tady to. Bylo to těžké namalovat? Bylo to těžké. Trvalo to dlouho. Budovy jsou taky pro ně těžké, ale když to má zase víc řízený, že mu člověk pomůže opravdu odkaď kam má s tím štětcem jet, nebo mu tam udělá linku, že to nesmí překročit tou barvou a tak,
tak on se pustí do všeho. On jako má rád takový ty výzvy. Myslíte si, že se zlepšujete v tom malování? Nemyslíte si to? A paní učitelka si to myslí? Myslím, že jo, že určitě je to klidnější, víc si přesnější. Je to určitě lepší. Za tu dobu určitě jo. A troufáme si čím dál jako na těžší obrázky, tohle bychom si určitě netroufli před 5 lety. Ale jsme začínali s jednoduchýma krajinkama a tohle, to bychom zavrli, že to je hodně těžší. Chtěli jsme se Tomáše zeptat, co rád dělá kromě malování, ale protože komunikuje jen očima, zavolali jsme na pomoc jeho důvěrnici a její speciální komunikátor. Otázky jsme poslali den předem. Důvěrnice pak s Tomášem strávila několik hodin nad sestavením odpovědí. Když je odsouhlasil, odpovědi se pak mužským hlasem nahrály do tohoto přístroje a Tomáš pak mohl při naší návštěvě ukazovátkem na hlavě zmáčknout odpověď podle toho, na co jsme se ptali. Odpovědi do komunikátoru namlouvá vždy jeden muž, jehož hlas si Tomáš vybral podle toho, že kdyby mluvil sám, chtěl by mít právě takovou barvu hlasu. Já se teď zeptám na nějakou oblíbenou činnost ve volném čase, jaká to je? Jsem rád s přáteli, i rád jezdím domů. Mám rád výlety, společenské akce, hlavně festivaly a koncerty. Maluju, hraju boču, hraju ve sboru barbušáci, rád pracuji na počítači, hlavně čtu a píšu maily. Ten komunikátor není na běžnou komunikaci, není na každodenní použití, ale je na různý výjimečný situace. Každá zpráva, kterou tam mám nahranou, trvá velice dlouho, než se připraví. Má třeba 20 vteřin a nám trvá třeba hodinu a půl, než opravdu vymyslíme, co přesně Tomáš chce říct, aby to nebyla myšlenka moje, aby to nebyla myšlenka někoho jiného, ale aby tam bylo opravdu slovo od slova to, co Tomáš chce. Také v boče, o které se Tomáš zmínil, sklízí úspěchy. Boče je paralympijský sport pro handicapované. Je to italská obdoba francouzského petangu. Byl mezi 5 nejlepšími v republice, byl v úzkém výběru reprezentačním. Originály Tomášových obrazů zatím nejsou prodejné, ale i přesto se jeho díla k veřejnosti pomalu dostávají. Není to přes žádnou renomovanou galerii, ale v malém, nenápadném stánku na nádraží v České Třebové. Tahle žena se jmenuje Krasava Šerkopová. Domovu pod hradem Žampach pomáhá schánět finance. Proto se rozhodla z Tomášových obrazů nechat udělat pohlednice a ty teď nabízí lidem přímo v nádražní hale. Skoro každý se mě zeptá, já vím ústy, ale ono to opravdu ústy není, tak já jim ukážu třeba i Tomáše na fotkách, jak jsem se s ním domluvila, že to tady mohu ukazovat. A teprve, když vidí, s jakým úsilím a jak zvláštně on maluje, tak třeba si koupí víc obrázků ještě, nebo si koupí celou sadu, ačkoliv předtím chtěli třeba jednu pohlednici a dávají i víc peněz. Největší rozvoj Tomášových výtvarných schopností nastal během výuky ve škole s trpělivou učitelkou Martou, se kterou teď tvoří sehranou dvojici. Jenže nic netrvá věčně. Tomášovi bude 26 let. Docházka do základní školy pro něj tím pádem musí skončit. A je tedy otázka, jestli tím taky neskončí jeho výtvarný rozvoj. Taky přemýšlíš, co bude dál? Přemýšlíš, vy? Mluvíte spolu o tom? No, tak okrajově zatím se tomu tématu trošku vyhýbáme, že se toho bojíme, co bude dál. Martou maluji moc rád a mám pocit, že se nám daří. Kdybych s ní nemohl malovat dál, rozdělně nechci přestat. Je červen. Tomášův příběh se vyvíjí tím správným směrem. Obava z toho, že bude muset přestat malovat se svou učitelkou Martou, je pryč, alespoň na 2 roky. Povedlo se paní ředitelce prosadit vznik vlastně praktické školy v rámci té naší stávající školy, takže Tomáš určitě může minimálně 2 roky pokračovat dál, takže za to jsme taky rádi, že nepřestaneme malovat, budeme pokračovat. Zní to možná složitě, ale ve skutečnosti jde spíš jen o formalitu. Pro Tomáše se nezmění vůbec nic. Dál bude malovat ve stejných prostorách se svou učitelkou Martou a dále dělají pokroky.
Tomáš namaloval svůj první obraz na zakázku a zároveň poprvé na plátno. Pán majitel byl v úžasu, zůstal stát a byl moc šťastný, že to takhle dopadlo, a opravdu musíme říct, že se i štědře odměnil za ten obrázek. Rok 2012 zatím Tomášovi opravdu vychází. Tohle je knihovna města Žamberk. Právě tady Tomáš před pár dny zahájil tolik očekávanou výstavu svých obrazů. Já ti přeju tvé výstavě. Aby se všem líbila. Aby se všem líbila. A aby se pořád tak hezky malovala. Hezky malovala. Dobrý den, milí přátelé. Vítám vás na své výstavě obrazů. Jen z vás, kteří by si tento způsob malování chtěli zkusit, rád tady půjčím své nářadí a moc rád se na vás podívám. My jsme to tak rozjeli, to malování, že by byla škoda teď to zastavit. Teď by to bylo takový docela drsný asi pro nás oba. Díky, že jste přišli, a ať se vám to zde líbí.